Takhle zná Elány snad každý. Kočka, Stušková, Sestrička s Kramárou. To jsou jen některé z největších hitů. A stejnou show předvede parta okolo Jožoráže i v Rychnově nad Kněžnou. Několik dní se o plánu pořadatelů jen spekulovalo. Nebudeš tomu věřit, ale bude to největší akce v historii tohle města, možná celého regionu, 22.6. v pátek. Od 8 hodin tady bude super skupina ze Slovenska Elán, pravděpodobně na svým posledním turné. A bude to na fotbalovém stadionu v Rychnově, takže to bude úplně mega akce. Jde o koncert evropského formátu. Jenom pro představu, techniku na celou show přiveze 7 obřích kamionů. Areál se bude stavět 3 dny. Takže je to doma koncert, který prostě svým jakoby objemem nebo rozsahem prostě odpovídá stadionu koncertu třeba AC/DC nebo tak. Vstupenky jsou předprodej v síti Ticketstream. V Rychnově nad Kněžnou je můžete koupit v cestovní agentuře Eurocentrum, v Rychnovské cestovní agentuře nebo v informačním centru. Vstupenka do 24. předprodeji 490 korun, dále do 25. 540, do 21. června 590 a na místě 650 korun. Co je zajímavé, tak Jožoráš, frontman skupiny, přiletí na koncert z dovolené na Korzice. Rychnovský megakoncert bude jediným letošním vystoupením Elánů ve východních Čechách.